Je slíbené video na Jeep Grand Cherokee 2005 na rádio. Zapnu rádio, zmačkneme navigaci. Někdy při navigaci to bude chtít Enter, takže Enter, pokud ne a už bude navigace spuštěna, tak znova navigaci. Máme tam nastavení, systém, Enter, nastavení hodin, setting clock, Enter. Jako druhé máme time, to znamená off, to je letní a zimní čas přepínání. Takže najet na přepínání, přepnout zimní nebo letní, podle toho se nám změní čas. Taky se může dole, úprava minut a hodin, upravit a dole potvrdit Enter. No a tím je všechno. Zpátky rádio, vypnout a čas je změněný.